Dobrý den, dneska jsme se vypravili do Iváně, budeme mít cestu kolem Hornomlýnské nádrže, která by měla být asi okolo 26 km. Něco málo se pojede po silnici, většinou to bude po separátních cyklostezkách a taky ve Strachotině projedeme známou sklepní uličku. Možná bude čas se i vykoupat, tady těch možností je opravdu hodně. Co se týká občerstvení, tak s tím si vůbec nemusíme lámat hlavu, protože tady je na každém kroku něco. Tak, tam se tady pere se skládačkou. Jak to jde, jak to jde? Jo, v pohodě, člověk to pochopí časem. Časem. Tak a vzhůru na Vrkoč, první dnešní zastávka. Na Vrkoči probíhá záchranářský trénink. Drž to, to je ono! Ano, bylo to jen tak teda? To je servis. Taková pojízdná kavárna, to se hodí. Jo, to je jako mít záchranáře. Námořní, není špatný. Nachystáno. A tady máme originální oděv na koloběžku. A z neoprenu na koloběžce to nikoho nemá. Už se zlekla, že? Tady by ta cyklostezka měla pokračovat vedle silnice. Uvidíme, jak daleko. Ale bude to určitě lepší, než jet s autama. Tak cyklostezka to sice je, ale brněnská a my potřebujeme Mikulovskou, takže to tady vezmeme zkrátkou zpátky na silnici, ale jenom kousek. Tady vede dál. Tak tady jenom kousek přejedeme. No a v pasohlávkách už vedou cyklostezky mimo silnice. Tome, já tě potom neodvezem dneska. Nepřepínej síly. Moc dobře víš, že už nejsi nejmladší. Tady už máme krásný výhled na Pálavu. Už se napojujeme na stezku na břehu Hornomlýnské nádrže. Vrází kousek, zase pojedeme po silnici. Tady máme vlastní výrobu Radlera. Samej šutr, co? To jo, kamínky. Teda ta Ilča nepustí ani na oběd, fakt teda. Tak kdy ti to stačí, ne? No. Krásný hrníčky. No, krev se nezapře. Rodina Svobodová. Vás zas vezmu jednou na výlet. Krásná to hra. A jedeme do Strachotína. Ne.
A dneska jenom jedna porce, posledně sněl tři, bude ti to stačit. No, protože jsi byla silnější dneska. Nemohla jsem tě přepravit. Aha. Sklepní ulička. Sklepní ulička ve strachu. Co se tam opíráš? Šup, šup. Je ti těžko, co po obědě? Tady je věstoňská Venuše v novodobé podobě. Tak tady jsme to měli zase trochu terénem a už máme 3 kilometry do Iváně po takovým hrubším asfaltu. A už jsme zpátky v Iváni, máme za sebou 26 kilometrů, byla to opravdu nádherná trasa. Terén v poměru s asfaltem je tak 50-50, některé stezky jsou úplně luxusní, vhodný i na inline, jinak se všechno dalo projet, i když cesta byla někde trošku víc kamenitá. Zase doporučuji repelent, protože k večeru se tady hemží komáři a jinak opravdu velmi dobrý dojem z výletu, určitě tuto oblast navštivte, tady je hodně co dělat. Nudit se určitě nebudete. Já vám děkuju za sledování, my se s váma loučíme a mějte se krásně zase u příštího videa, se budeme těšit.